Rozdíl mezi změnou dokončené stavby a změnou před dokončením. Změna dokončené stavby se projednává jako nová stavba, kdežto změny před dokončením se provádí před započetím samotných prací anebo v průběhu provádění stavby. Znamená to, že každá změna v projektové dokumentaci je změnou před dokončením. Nepodstatné změny lze řešit až při kolaudaci, bez zásahu do nosných konstrukcí, výšky nebo rozlohy stavby, nemění se vzhled ani způsob užívání.